1. června jako každoročně se konal na Vlašce Den pro děti. Letos to bylo již po 9. a jelikož počasí bylo opravdu letní, přišlo si zasoutěžit mnoho dětí. Všechny disciplíny byly předem připraveny, aby to ve 3 hodiny odpoledne mohlo vypuknout naplno. Soutěžilo se o tvrdou místní měnu, o vlašáky. Ty bylo možno směnit za lákavé odměny, kterých bylo na výběr opravdu dost a dost. Takže teď již nic nebránilo tomu začít bojovat. Na své si přišli všichni. Svému umu dali vyniknout například rybáři, také jasnovidci a bystrozrací se nenechali zahambit. Také vrhači se zde uplatnili. Házelo se vším, co bylo po ruce. Balónky, kroužky a ti, co toho měli ještě málo, si mohli hodit polené. Boje se odehrávaly v mnoha dalších disciplínách a všichni bojovali seč mohli, aby bylo dost vlašáků na vybrané odměny. Když už nezbyly síly do dalšího boje, byl čas na spočítání vlašáků a nákup zasloužených dobrůtek a ostatních odměn. Letošní dětský den na Vlašce se opět povedl a za to patří velký dík všem, kteří ho připravili pro ty nejmenší i ty větší. A všichni se už těšíme na příští jubilejní 10. ročník.